Nevím. Oh, ty vole. Tady na to. Zkus jablka. Já mám chill, vole. Vítám no, vás v AZ-kvízu. Prosím, napsal, prvního hráče jablka. O výběr pole. Já mám strašně nahlas moment. Zpomal. Kde je první? Výběr pole. Turecký básník, který zemřel v roce 1963 v Moskvě, je autorem dramatické básně Legenda o lásce nebo básnického cyklu Pobyt v Praze. Napište aspoň jeho příjmení. Ty krávo. Nevím. Tak já vím. Turecký básník. No, to je přesně to, co říkám, jako no. Kámo, co pak já vím, vole. Co hrajete vy? Já se tak vystoval to. Hrajete to juniora? Ne. Ne. Chce odpovídat soupeř? Jste říkal, ten junior je těžký, vy tam máte nějaký turecký básník, aby se tady měli křížaly, ty vole. Počkej, tohle není junior, vole, či Petře. Tak to jsme byli. Jo, na zem, něco říká, ale ty vole. Vůbec jsem ho neslyšel. Jak se první manželka Karla IV. Já si prvnil. Uveďte i přízvisko. Ano. No. Ty to víš? To je taková ta bolest, ty víš, ale. Zkusím. Ty vole. Ne. Já, odkud byla ty vole? Valčtejn? Je to možný. Má to zkusit, ty jsme retardovan. Ty píčo. Ne. Chce odpovídat soupeř? Ach jo. Ne. Jak to funguje? Ty musíš propojit ty tři strany, že? Jo. Božina. Já jsem vrátila Božina? Jo. Ježiš, já jsem píča, ty vole. Ježiš, kámo. Já nejsem si jistý, ale... Zastav, prosím tě, jo. Blanka z Valois. Jo, byla ta Blanka, no. A? Paní Blanche, ano. Pteropus vampirus je dnes považován za největšího létajícího savce na světě. Jak se příbuzný našich netopírů nazývá česky? Napište alespoň jeho rodové jméno na písmeno K. Určitě, kámo, děláš často tohoto, že jo? Aha. Jsem tam dal mikokot může, vole. Nevzpomenu si ale na to... Píče. Kámo, nevím. Chce odpovídat soupeř? To kámo, nevím, nevysaj. Kaloň malajský. To jako věděl, jo? No. To je taková ta lítající velká krysa. Kaloň malajský, what the fuck. V písničce Zdeňka Svěráka a Jaroslava Uhlíře své dělání se zpívá. Když máš srdce z jihle, když máš potíže, tak dej cihlu k cihle, dokončete verš třemi slovy na T, D, D. Je to takhle, jo. Je to správně. Ano. Těsto do díže. Díkujeme. Hezky, hezky. Pohoděnej to na streamu, někde to ne. Toto státní vyznamenání uděluje prezident republiky za zvláště vynikající zásluhy o stát či těm, kteří se výrazně zasloužili o jeho prospěch. Českým občanům je propůjčováno, zahraničním laureátům udělováno. Neříkej to, no, ale já stejně jako asi... Tak klikni, já vím asi, co to je, no. Jo, tady já už vidím. Vám tam je ta nápověda. Ano, správně. Řád to je to, že bylo, že už mi to došlo. Ještě si můžu zkusit Lily. Já jsem napsal Saně, ne Sáně. Mainz, česky Mohuč, je starobylé německé město s bohatou historií, které leží na významné německé řece, do níž se z druhé strany od Mohuče vlévá jiná významná řeka. Jak se obě řeky jmenují? No já nevím, tak jako německy, takže třeba Rýn a? Co může být ta druhá řeka do píči? Mohan tuším. Mohan, jo. Jako asi mám typ, no. Mohan teda, jo, podle tebe. Fakt, jo. Nejsem si jistý, ale je to možné. Rýn a Mohan, jo. Ano. Nice. Ty pičo, dobře, no. Mohan. To teda fakt jednoduchý není, jámo. Život odsouzenců dříve například končil na náměstí rukou kata, který používal exekuční nástroj na písmena PM. Jak se tomuto nástroji říká? What the fuck? Tvá práce. Jsem ani nevěděl, že mám klikat. Že? Exekuční nástroj na PM. What the fuck? Jsem retard. Vím, co je P, nevím, co je M. No právě.
Plešomort. Plešomort, no. To jo, nevím, no. Povídat soupeř? Popravčí meč, že jo, to bude. Bude muset dát četu asi ty vlety, no. Dáme. Zapněte to. Ano, správně. Emotonly. Popravčí meč. Laguje se kamera, nelaguje se kamera. Mirka mi to hlásila. Hezky, Petře, hezky. Je to obecný název pro takový železniční stroj, který je schopen vyvíjet tažnou sílu. Jak se jinak říká lokomotivě? Tak to ale, kámo, není jakoby chyba u mě. What the fuck? Nevím, kámo, hlavní, hlavní lokomotiva. Nebo hlavní, hlavní voz. No odpověď. Ale tak vajde pust pleby, ale to se vám chce odpovídat soupeř. Tam napsal v orváně, vole. Nací vůz. Nací vůz. Ano. Nice. Hnací vozidlo. To je dobře, no. Co v píči, vajde. Říkám, že je to simple. Jo, tak, no. Apoštolovi slavícímu původně svátek 24. února přisuzuje lidová pranostika boření nebo naopak stavění mostů. Znamená to, že buď nastane obleva nebo další zima. O kterou postavu se jedná? Já myslím, že vím. Co věděl? No, zase no? Moc těch jmenů o tom jako já není. Hanskýho, to jasně no. Vyznám. Je to Simír. Kamo. Simír Gerchan. Sadomaso. Ne, ne, to není správná. Odpovídat soupeř. Ta Magdalena? Myslím, že ne. Myslíš, že ne, jo? Myslím, že není. Právě napiš tam čeky. To tam mohl být jiný, ty vole, ale... Hele, já nevím, já bych to pustil. Okej. Okay. Já vím, kdo to je už. Svatý Matěj. Matěj. Jo, Matěj, ty píčo. Já jsem, že Magda to není. Pojď, 14. Dva největší zvony u nás zdobí katedrály v Praze a Olomouci. Jejich jména začínají na Ty dostáš takovýhle otázky. Pověste tak, no. Je oba. To mám jako vědět, jo. Tak my jsme se o tom učili, jako no, zase. To jsem třeba ani někam neslyšel, tohle teda. Nevím. Netuším. Chce odpovídat soupeř? Já to zkusím, jako. Ano. Tak. Zikmund a Václav, Zikmund? Jo. Václav. Mm-hmm. 15. Zasloužený respekt vzbudil Newyorský most, který se stal ve své době největším vysutým mostem na ocelových lanech na světě. Ty vole. Které dvě newyorské čtvrti tato stavba v roce 1883 propojila? Co? No, Brooklyn? Jo, Brooklyn. Říkám to správně? Manhattan. Brooklyn. A Brooklyn. Píšeme to správně? Dej to Y do pryč, mám pocit. Ne, vole, to je s tvrdým I. No, Brooklyn se píše gámo. S Y. Co? Cože? Brooklyn se píše s Y. Píše no. Okay. Ano. No, let's go, ty vole. Manhattan, Brooklyn. Jednou ze tří osob, které byly v květnu 1618 defenestrovány z okna Pražského hradu, byl Jaroslav Bořita hrabě z Martinic. Je to pravda? Ano nebo ne? Možná, no. Ano, asi jo. Je to pravda, že to Slavata a Martinic, koho defenestrovali a ještě jeden písek. Narodil se roku 1874 v Křečovicích a brzy na sebe upozornil svým hudebním nadáním. Stal se také žákem a později zetěm Antonína Dvořáka, o kterém skladateli je řeč. Jaroslav. Který Jaroslav to je? Já nevím, já znám jenom Smetanu, mě se na hudbu neptej. Do píči, ty vole. Učitelka hudebky ze základky by mě teďka asi zabila, ale nevím. Nevím. Chce odpovídat soupeř?
Napadá mi asi pět men. Tohle toho typu. Jako asi bych si typnul a neriskuju teďka. Josef Suk. Tak to ne, tak to mě ani nedopadlo. Tamhle to zase už někdo propal. Voda v Rudém moři je slanější než voda v Kaspickém moři. Je to pravda, ano nebo ne? Až si to nepřečet, to jsem možná mohl. Ano. To je pěkně vajzlo to, co nám to vzal celý. A ještě můžeme toto jedenáctkou stočit. Ne? Přibližně 180. poledníkem prochází smyšlená linie, o jejímž překročení z východu na západ se přidává den navíc. Jak se tato linie nazývá? No. Oficiálně se menší dement než fraj. Píču zbrně. Taky víš, co to je, že jo, ale prskneš ten název. Chceš odvetu? Ne. Já jsem nevěděl, že máme 180. Mám tě rád. Jsem si to vyklikal. Žubu. Tak já nevím. Chce odpovídat soupeř? Takže dám perm. Mám mít full risk? No pojď. Ty vole. Ano? Je tak, dobrý. Datová hranice. To jsem zákal, tak já tyhle pojmy vím ze školy, že jo? Jako... Sídlem Evropské centrální banky je Brusel. Je toto tvrzení pravdivé, ano nebo ne? Lomeno. Banky? Tak vtipný. Já myslím, že banka není v Bruselu, ale nevím. Nechám na tobě. Ano. No a kde to je? Ne. Evropská centrální banka sídlí ve Frankfurtu nad Mohanem. Jebanej Mohan, ty vole. Metropolí kanadské provincie na východě země u Atlantiku je město Halifax. O kterou provincii se jedná? Nové Skotsko. Ano, správně. To si děláš prdel, Nové ne? Skotsko. To zvěděl? No. Okay. Rostlina s latinským názvem Valeriana jako officinalis problém, je oblíbena především pro své uklidňující účinky a využívá se při úzkosti a nespavosti. Ne, no, v tom, působí také tak proti strachu, depresi a křičí. Uveďte rodové i druhové jméno byliny, která se vyznačuje charakteristickým pachem. Člověka, člověk prostě co nezná vůbec nic. Vůbec nám nebo spíš ty fakta o zeměpisu. Jako tohle je prostě fakt třeba tak strašně velmi otázka, že prostě vůbec nevím. Je to úplně napíčo, no. Nevím, nebudu odpovídat. Kozlík lékařský. Úředním jazykem v Brazílii je vedle místních jazyků španělština. Je toto tvrzení pravdivé? Ano, či ne? Ne, ty vole, ale... Tam je portugalština, ne? Já bych řekl, že tam stejně bude. Ano, správně. Ne, portugalština. Tak jsme se zařezávali navzájem. Počkej, co? Okay, a to byla otázka na nás, ty jsme právě... Na kůži našich prstů jsou specifické vzory, jejichž počet a tvar je u každého člověka jiný. Proto lze podle nich provádět identifikaci. Jak se těmto znakům říká? Nevím, ale přemýšlím, že bych ti otevřel tady na chvíli okno na větračku. No jasně. Otisky prstů, ale prostě na PL, ty vole. PL, ty vole. Chce odpovídat soupeř? Já nevím, nemohu odpovídat, píčovina. Jo, papilární. Jo, papilární, jakože prstováno. V roce 1947 vyhlásil prezident Spojených států program zadržování komunismu. Název zahraničně politické strategie nese jméno tehdejšího prezidenta Spojených států amerických. Jak se program nazýval? TD. Doktorína, ale koho? Kámo, jednoko. Ne. Chce odpovídat ne, no. Soupeř? To si děláš prdel, ty vole. Víš to, má? Netuším. Tam bylo TD? Já mám, no. Který z nich to je, ty vole, tak to... Já jsem napsal Trumana. Možná Truman, no, ale to taky... No, teď jsem ho tam napsal, vole. Trumanova doktrína. Teď jsem to tam napsal! No, tak asi nejenom. To je píčová. Jmenuje se hlavní město republiky Mali na severu Afriky Timbuktu? Ježiš, ano nebo ne? Kámo, Timbuktu je jindné, vole. Ano? No. Metropolí Mali je Bamako.
Ve druhé polovině 12. století vznikl v italských městech umělecký sloh, který dnes nazýváme gotika. Ano nebo ne? Tak a teď jsem v prdeli, když to studuju. Ano, správně. Ach jo. Gotika vznikla ve Francii. Jasno. Gotika je na Itálii jako mistra. No, tak co s tím tím, jak tady máme ti podělat, ty vole? Teď hraješ na to, kolik má kdo políček. Při závadě či jiné nepředvídané události ve vstupu se musí letadlo co nejdříve vrátit na zem. Kterým termínem se takové vynucené ukončení letu označuje? Tak jako... Ano, správně. Dobře. Nouzové přistání. Neplno. No problém, nouzové přistání. Politická událost z roku 1867 znamenala rozdělení podunajské monarchie podle principu dualismu. Jak bývá tato událost historicky označována? Já nevím to več. Ty vole. To večko mě jako celkem to ono. Stačí je to počko za spoda? Aha, tak možná máme špatně tím pádem. Co? Ne, Frajo, tomu. Hrajeme s Frajem. Ne, to není se rávná odpovídat soupeř. Tak se mnou. Rakousko-Uherské vyrovnání. 24, 25, 27 nebo 28 a vyhrál. My už nemáme šanci. No, pro nám stačí cokoliv z toho do toho. Ale ne nám. Vyberte další otázku. Ne. Jedno. Na které rovnoběžce leží Praha? Vyjádřete to slovy na PSSŠ. What the fuck? To je hrozně esek, to se mi moc nelíbí. 50 stupňů severní šířky. 50 stupňů severní šířky. Město a hrad Loket stojí nad řekou Ohře. Je to pravda, ano nebo ne? Jo, je to pravda. Ano, správně. Tak, vyhrál. Tak pojď, ukážem se aspoň, jestli jsme dostatečně inteligentní. Skvělé, máme vítěze. Gratuluji. To se nechápu. Prostě podle mě se bude spojit, ne? Když to má rozdělený, vole, tak to není spojení, že? Já to nemám rozdělený. On nemusí spojit všechny své pole, ono mu stačí spojit všechny strany. Jo, musí spojit všechny strany, jo. Nechápu to, no to je jedno. To děkuji za hru, Petře. Dáme další ještě. Další, tak pojď. Tak pojď, ne. Ten je lehčí, tam vole nebylo takovýhle píčoviny, aspoň doufám. Zpátky, tak si ten link zdevalidoval, jo. Aha. Máš to na fobo. Ten druhej. Sdělená hra ještě neaktivní, Tak, už nic ne... ještě jedno, aspoň. Tak jsme rady, Petře. AZ Kvízu Junior. Prosím, tento velký savec je přežvíkavý a žije v Africe. Je sudokopitník a na první pohled upoutá velmi dlouhým krkem. Napiš aspoň rodové jméno tohoto zvířete. Žirafa. Ale jaká? Žirafa. Žirafa, vole, ty žiravo. Žirava. Žirava? Severní. Žirava. Stepní, vole. Stepní, jo. Skvrnitá, já nevím, zase stepní, vole, třeba. Tentokrát to neklaplo. Chce Step odpovídat soupeř? Jsme fakt měli nechat jenom tu žirafu. Jasná severní žirafa, jsem říkal. Klepí. Já jako nevím, já to... Žirafa síťovaná. Síťovaná. Tohle je junior, kámo, jo. Ve jméně jedné pohádkové postavy se objevuje název krnitého keře, který rozkvétá světle růžovými květy a má oválné červené plody. Jak se princezna jmenuje? Jo, to je Tata Kunda. Dobrý, už vím. To strefil. Yes. Šípková růženka. Já jsem chtěl napsat růžená, vole, ale to zase prošlo. V závěru čtení či vyprávění dětem na dobrou noc často z úst rodičů či prarodičů zaznívá věta Zazvonil zvonec a... Doplň. Výborně, to se ti povedlo. Pohádky je konec.
Ty vole, začneš žirafu síťovanou. Zmatením jazyků no. Bůh potrestal lidi za jejich smělost, že chtěli jistou stavbu postavit do nebes. Která stavba až do nebe se stala symbolem lidské pýchy? Že? To vím. Přemýšlím. No je to easy, tam není nad čím přemýšlet. Přesně, nuda. Souhlas. Kam... To taky jakoby asi vím, akorát si myslím, jestli to je správně. Protože máš tam věc kazí, jako pak řeknu, válec. No? Ježíš, já... Kámo. No. Stavba až do nebe, jasně, vole. Já no, jasně, celý. Máš pravdu. Babylonská no. věž. Já jsem si nepřečet stavba až do nebe. Já bych to poslal, má to babylonská. Já jsem napsal babylonská. Severně od Brna leží chráněná krajinná oblast s propastí Macochů. A tam jsem jezdil, ano, vím přesně. A řadou jeskyní. Jak se to unikátní území jmenuje? Pojď Petře. Věřím ti. Severně od Brna. Moravské. Ano. Všechno nejlepší Čeky přeju ti až teď, když jsem se včera nedostal na stream. Krás. Yes. Krás, jo. Moravská krajina, viď? Moravská krás. Moravský krás. Moravská krás, moravský krás, vole. Výborně, to se ti povedlo. Moravský kraj, vole, moravský prostě, krás. To je bolest, fakt tohle. Děkuju, Doxiku, děkuju. To je vůl, to říká Moravák, ty vole. Hrdinou no. tohoto animovaného seriálu Kamu. Je neohrožený kovboj, který se toulá světem a vždy nakonec svítí s nebezpečnými padouchy. Jak se hrdina a podle něj i seriál jmenují? To už víme, veď, fraj. Tohle je fakt starý, to. To já jsem teda už těch zapomenout. Ty vole, to už je asi takový senior tohle z toho. No. Ty pičo. Z jakého to také roku, přiblížit ty me to. Shit, vajde, ty vole. Zoomeři plesní. Nevíš, vole. Nevíš. Je to třeba, hele, je to třeba 55. Odpovídat soupeř? Je to 55, je to Lucky Luke. Luc. Ty vole, no jo. Jako vím, že to existuje, ale vůbec bych si to nepředstavil podle. Jasně, máš pravdu. Lucky Luke. Kurva. No, jasně. Jedno z jídel racionální stravy se i u nás prodává pod anglickým názvem cornflakes, kterými českými slovy lze uvedený anglický termín nahradit. Tak dále bych si cornflakes, píčo. Yes, kámo. Ano, správně. Kukuřičné lupínky. Ne, dáš si kukuřičný lupínky. Ale já chci cornflakes. Dostaneš kukuřičný lupínky. Vůbec tomu nerozumíš. Nebo taky můžeš dostat hovno, vole. Tři pobaltské republiky, Litva, Lotyšsko a Estonsko, vstoupily současně s námi do Evropské unie. Dík. Jak se jmenují jejich hlavní města? Ty krávo. Oh shit, fuck. No, vím to druhý a to je všechno. No dobrý, tak to asi pásneme. Chce odpovídat soupeř? Ano, to poskádat, ty vole. Jako to jedno víme všichni, že jo? Ano. To na R, ale ten zbytek ne, no. Takže Vilnus. Pojď, ať tam má aspoň jeden gramatický překlep. A fail ne. Já. Kámo, jsem se taky probudit. Estonsko, kámo. No. To je tam, ne? Jsi úplně plesnivý, nevíš, ty vole. Nevadí, příště. Kámo, jak... Riga. Vilnius, Riga jo, tam jsou dvě ne, do píči. Aha. Kurva. To je, my chcem... Chcem dvojku, jo. Jo, vy chcete hodně dvojku, vole. Já se to můžu vysrat na tu hru. Našemu národu na pomoc spí v hoře říp. Počkej, je to pravda, ne, Blanická. Blanická. No, je to pravda. Blanici. Ano. Je to pravda, ne. Není. Jasně, máš pravdu. V reálném AZ kvízu to dlevo rychlosti. Ne. Ale když filmeš, tak to dostává. Jeden super, se umí vytahovat do výšky, druhý rozšiřovat a třetí svým ostrým zrakem propálí i skálu. Tito šikovní chlapíci z pohádky pomáhají princi vysvobodit princeznu. Ještě, jak se jmenují? Bystrozraký. Já zrůz kontrolovat. Dlouhý, široký a bystrozraký s Y. Jasně, ano, máš pravdu. Dlouhý, široký a bystrozraký. No, krátkozraký, plešatý a pitomý. No. Obzvláště v zimě a na začátku jara nás postihuje hromadné rozšíření infekčních nemocí.
Někdy se musí dokonce zavřít i školy a vyhlásit prázdniny. Pod hláskou CH se skrývá konkrétní nemoc. Pod Ečkem pak označení pro toto rychlé šíření. Výborně. Chřipková epidemie. Krakátko se vzal. Jak se v divadle označuje prostor, kde vystupují herci a jak ta část divadla, odkud hru sledují diváci? Potřebujeme spojit tu pravou stranu. To byla těžká otázka. Jeviště a hlediště. Takže nás zajímá jakoby levá, spodní a teďko teda tato, jo? Aha. Takže, no, takže bez 19, 20, 21. Tato železnice spojuje evropskou část Ruska s přístavem Vladivostok na Dálném východě. Hlavní trasa měří přes 9000 kilometrů. Jak se jmenuje nejdelší železnice světa? No já teda koukám. Patriku, díky. Transsibirská magistrála. Přátelé, máme skoro 2000 subs, podpořte tento stream. Jak se nazývá planetární systém, v němž 8 planet, včetně Země, obíhá kolem naší nejbližší hvězdy? Nazdar. Ano, správně. Wow. Sluneční soustava. Normálně jsem se zapotil u téhle otázky. Základka, ty vole, sportovní události bývají často aktuálně vysílány právě v okamžiku svého konání. První takový televizní kámo, pořad vole, se vysílal před 50 lety. Jak tomuto aktuálnímu způsobu vysílání říkáme? My ostatní stream. To byla těžká otázka. Stream. Přímý přenos. Takhle si poučili lidi na tvém online přímém. Tito umělečtí tvůrci vymýšlí šaty. Čím jsou ve světě slavnější, tím více bývají jejich modní návrháři. A touží po nich řada. Výborně. Módní návrhář. 28 musíš. Vážně, jo? Jo. Hlavní město jihoamerické Argentiny leží na jižním břehu řeky Christ, La Plata. Vynále. Jak se jmenuje? Ty vole. Buenos Aires? Buenos Aires. Jak se to kurva píše, ty vole? Aires. A-I-R-S, ne, jenom něco takovýho. Ne, to je Aires. Tohle bude Aires. Jasně, máš pravdu. Hezky, no. Buenos Aires. Ale Tomáš, prosím, jak se jmenuje naše nejstarší vysoká škola? A to ještě špatně, ty vole. A jako včera, nebo to tady, vole? Naše. Ústecká. No, tak Univerzita Karlova, no, tak dobrý. Ne, to je Ústecká, ta, Kamenická. Jo, naše, a jo, kam, já nečtu otázku prostě. Univerzita Karlova. A to byla italská univerzita v Bologni. Vítěz je jasný. Nejstarší. Já jsem prohlal na překlip v AZ kvízu prostě, jo. GG, Jalka na GG. Dáme ještě jednu? Pojď. Vajde. To se jde asi s frajem, kámo, já se potřebuji hrozně najíst. Já se najíš během toho, vole, ne? Dobře nám. Jo, já jdu ohledně toho uvařit, ne, u toho. Děkuji, Reflexi, děkuji. Tak pojď, ještě jednu, rychlo. Je, yes, také dám tady výzvu a já jo, good to. One, Tomáši. Oh, set story. Aha, už je minus. Tak, let's go, jde na to. Vítám vás v AZ Quizu Junior. Prosím prvního hráče o... Nejtěžší hvězdy ve vesmíru může postihnout takzvaný gravitační kolaps. To znamená, že ohromná gravitace stlačí hmotu do nepatrného prostoru, odkud se ven nedostane ani světlo. Jak říkáme tomu, co po hvězdě zbyde? Jo, to je tahle ta kunda. Dobrý, už vím. Já znám jako bílýho trpaslíka možná, vole. Tvoje máma je bílý trpaslík, protože je to pořádně, vole. České dráhy, ano. České dráhy, přesně. Jak říkáme tomu, co po hvězdě zbyde? Vajde, prosím tě. Co by po ně asi jiného zbylo? Vole, nenapovídej mu, on to nedá, já se budu tlemit. Kámo, já fakt nevím, jako... Tak to pásně, hvězdej nevím. Práh, vole. Nevím. Dráha. Chce odpovídat soupeř? Bílá díra, chlý čas, motory stojí. Yes, výborně. Někdo v chatu se chytil. Bílá černá díra. Čas, kamo. Stojí. Mega těžký to bylo. Hraje on. Doplň název příběhu, jehož autorem Karel Čapek, hlavní hrdina je listonoš, který chodí po světě, aby doručil psaní. Pošťák, jak se tento příběh nazývá?
Ty krása, to má, ani nevím, ty jo. Mám to vědět? To není pošťák Pet. Já vím, vole, to pošťa, pohádka pošťácká, ne pošťácká pohádka, ale... Za plesnivý Pít. Kundy. Další plešatý Petr. No já teda koukám. Je to pošťácká pohádka. Pošťácká pohádka. Já jsem vůbec zapomněl tohle to třeba. Pošťák Pet, vole. Tento ozbrojený konflikt se odehrál v letech 1939 až 1945 a jeho průběh byly velmi kruté. So hard. Který rozsáhlý konflikt... To byla těžká otázka. Jako teď to je fakt na jednu junior, prostě ty vlad minus 10, jo, jako. Podle pohádky Karla Jaromíra Erbena Rozum a štěstí natočil režisér Zdeněk Zelenka komedii o závisti, kterou přemůže láska. No, jak se tato filmová pohádka jmenuje? Nice try. NT. Víš? Hele, kámo, nevím normálně. Tak já ti to potom řeknu. Zelenka. Jo, a hraje tam ta Bohdalka. Výborně. Jo, já už vím, to je ta teta šlená. Jo, jo. Šílená, vole, přesně tak. Jinak bych to nepopsal. Od této myšlené čáry na zemském povrchu se začíná počítat zemská délka. Jak této čáře, která prochází Greenwichskou hvězdárnou v Londýně, říká? Pojmenuj oslovina HP. Ježíška, tak já jsem měl vědět, ne, kurva, tohleto. To bys měl a není to Harry Potter. No, řekněme kus tý, to začátku. Já nevím. Aha, sakra. Hlavní horsepower. Je, yes, horsepower. No, asi to bude poledník, ne? Ježišmarja, je to v hemisféře. Rozděluje to poledník, no. To strefil. Hlavní poledník. Hlavní pleb. Já to znám teda pod základní poledník, ale... Ve filmové pohádce Šíleně smutná princezna hráli hlavní role tehdy mladí populární zpěváci. Kdo představoval Šíleně smutnou princeznu a kdo jejího nápadníka? No, nápadník je Simple, ale tu ženskou si nespomenu. To je ta... To byla Vondráčková, ne? Jo. No, tak teď. A druhý je jasný. Já ho nechám napsat, to mě zajímá, kolik já chyb. Václav Neckář. Doufám, že se přesně píše zlohne A, děkujeme. Helena Vondráčková a Václav Neckář. Helena Vondráčková. Jak slovina SR říkáme období změn, které nastalo po 17. listopadu 1989, kdy u nás padl komunistický... To byla těžká otázka. Sice 8 ráno, ale to rád umím, ty vole, takže... No tak tohle by se měl umět, vole, když tě v noci zbudí, jako. Jasně, kámo. Po které knize bychom měli sáhnout, když nevíme, jak se v naší mateřštině píše správně některé slovo. Název knihy tvoří slova na PČP. Napiš jej. What? Zaj jednoduchý. Cože? PČP. Já znam teda ČPP, jo, pravidlo českého pravopisu, vole. Ne pravidla, pravidla českého pravopisu. Ano, to je správná odpověď. Pravidla českého pravopisu. Nice, dobře ty. Kolik? Pojďme na další otázku. Ne. Tato žena z pochodní v americkém New Yorku dříve vítala přistěhovalce z Evropy. Dnes vítá především turisty. Stojí v... Přesně wow. Tak. Socha svobody. Mega těžký, to ano. Wow. Dělka ne, no. Když máme vybrané zboží uhradit v hotovosti, pak platíme papírovým nebo kovovým penězí, kterým se nesem, kterým slovem na B jsem se na B souhrně nazývají papírové peníze, bankovky a mince. M užíváme pro kovové peníze. Neuvěřitelně těžký. Výborně, to se ti povedlo. Bankovky, mince. No jako to je katnem, že jo. Himmelhergott Donnerwetter Kruzheiss Element.
tak kleje schudlý pán malého panství Trautenberg, který se neustále pouští do knížku s vládcem našich největších hor. Napiš jméno večerníčku. Šeské pohádky. Tentokrát to neklaplo. Ne! Chce odpovídat soupeř? Je takhle dvě než? Kápe. Co se bude špatně? Krkonošská pohádka. Jo, krk. Já jsem se... Do píku, ty jsi takový píčus, Tomáši. Ty jsi krkonošské, že jo? Staří mořeplavci trpěli na svých dlouhých cestách kurdějemi. Způsobovali nedostatek čerstvé vody. Ano nebo ne? Bože můj. Byla hrozná chyba tohle teda. Vole. No. Ne. To strefil. Kurděje způsobuje nedostatek vitamínu C. Říká se mu skrvy. Skrvy v angličtině je kurděj. Na dlaních každého člověka se nacházejí čáry. Různě dlouhé, různě silné, přerušované, méně či více viditelné. Někteří lidé prý dokážou podle těchto čar věštit náš osud. Co tedy umějí? Číst z ruky. Ano, yes. Správně. Čtení z ruky. To nesmím to, jako. Jak se jmenují zvířecí kamarádi kocoura Mikaša, Petřík a Kozel? S nimiž vyrůstal a prožíval mnohá dobrodružství. Jak já mám, třeba nevím, ty vole. Já třeba fakt nevím. Ty to víš? Vím. Nácíček a Bobeš. Ne, počkej, co? PB, vole. Nácíček. No, no. Nechci se k nám něčemu přiznat. Takhle v přímém přenosu. Počkej, kámo. Ty teď se fakt jako... Jo. Nevím. Pepík a Backstrix třeba, vole. Sokovej. Je mi líto. Chce odpovídat soupeř? No Bečkem si nejsem vůbec jistý. Pašík a Bobeš. Jo, tak bylo to Pašík a Bobeš, tak jsem si to nezavřel, ale nebyl jsem si jistý. Nebezpečných scén se ve filmu většinou ujímají. Vstupný, ano, správně. Yes. Jsou to kaskadéři. Hezký kluce, hezký, GG. Výborně, vítěz je jasný. Vyhlášený junior a hezký. GG, Alkaniš, GG. Wow. Už se sná práce. Právě dáš proti mě? Tomu co je stříhat? Já se prostě klasicky bojím, že strapním. Já hasplím, kamo, tady máte, už se nestrapníš víc, jak já, dělej. No jasný. Dělej, fraj, dělej. Dělej, dělej. Co mám dělat, tak jo, no. Tady si ukázal ten odkaz na tom, jo, na streamu, jo, hezky. To, už vidím, tady opisuju Dčko, Dčka Česká, Dčka CZ, rozumíš, jak úplně to vidím. Prostě se logni a pojď. Fraj, opiš to, dělej. Odklikne Ekitana, opojde Ekitana. Jsi dědé. Vítám vás v AZ Quizu Junior. Prosím já. Prvního hráče o výběr pole. Pomocí dvou shodných anglických číslovek můžeš vyjádřit fakt, že je něco spravedlivé, rozdělené rovným dílem, zkrátka na půl. Jak takovou situaci označíš? Jako vážně, jo. Pak si ten šek rozdělíme hezky. No já teda koukám. 50-50. Případně FF, ty vole. Jako FF 15, vole. Dobrý, no, tak... Jak se jmenují dvě stanice metra, do kterých lze nastoupit na horním a dolním konci pražského Václavského náměstí? Kámo, já jsem Ostrava, jak to mám vědět, do píči? Já nemám metro. Tak jsi, ty nemáš ani vole vlak na to, aby jsi k tomu metru dostal. Vím. Jsi se jako vážně doteď vzpomínal, Petře? Já jsem přemýšlel, jak to je pojutý. Jak se jmenují dvě stanice metra? VTF? Nevím třeba. Chce odpovídat soupeř? No, je to muzeum. A to druhý je... Mustek, Mustek, jo. Mustek, jo. A co to je? Já to nevím. Výborně. Muzeum a Mustek. Tak ono taky to vytáhne zvládat. Tak jo, tak jinak, moje. V seriálu Návštěvníci putuje expedice do minulosti, aby zachránila poznámky geniálního matematika Adama Bernoulla.
jedna z postav přenesená do budoucnosti odhalí poruchu centrálního mozku lidstva. Kdo to byl? Čau, Mete, čau, Mete. I am in. Kámo, já říkám, že tohle nebudu. Proč to dělám? Prostě. Kámo. Kámo, třeba, vole, nevím, David Derek, třeba. David Derek. Ty si to pamatuješ? Já nám Davida. Tentokrát to neklaplo. Chce odpovídat soupeř? Jsem depresivní. Děda Drchlík. Aha, ale to šlo. 12. Prvním prezidentem České republiky se stal po jejím vzniku v lednu 1993 muž s monogramem České VA. Jak zní jeho celé jméno? To strefil. Václav Havel. Já psal, jak se Václav Miloš Havel. Chápeš, ale... Netradiční, překvapující, zábavný. To je britský cyklus Horrible Histories, který dětské diváky přenáší do časů minulých. Pod kterým českým názvem znají tento cyklus diváci Dčka. Halášky, ty. Jako ta otázka je jednoduchá, ale to jo, já jsem to, nechceme. Já jsem to kámo dokonce čet, tohleto. Jo, dokonce jsem měl pár knížek z toho. Ano. Bak tady výborný kníži, jak naučit děti, naučit děti dějiny. Fakt skvělý. Nudná první světová válka. Jako je to i v překladu, nebo? Yes. Není prostě. Historie. Jako, jo, takhle ještě to může být. Oh, je to takhle dous, no, přesně tak. Ano, to je správná odpověď. Yes. Děsivé dějiny. Historické území Hezky fráj, první políčko, já bych mu dal klep do chatu. Jejíž názvy krátí písmeno E a písmeno T. Jo, to o které dvě Eufrat, řeky se jedná? Eufrat a Tigris. Ano. Tigrit, ne, to je Tigris, vole. Tigris. Tigris, Tigrit je... Výborně. Eufrat a Tigris. Jo. Nezvládám to. Napiš křestní jména dvou starších dětí Homera Simpsona z kresleného seriálu Simpsonovi. Já to nevím. Kámo. Jo, vím. Vím. Ježíš, ty jsi lopata, kámo. Ano, to je správná odpověď. Dobrý, já jsem úplně vůbec. Bubek a lolek. Dobrý. Ty vole. V refrénu písně Okoř se zpívá Náhradě světla už nehoří. Dál se v textu říká, že někdo už šel dávno spát a ta bytost měla ve zvyku podle svého budíku o půlnoci chodit strašívat. O kom se v refrénu zpívá? Kdo to byla těžká otázka. No to zahoď, Bílá to paní. Pojď, není to fraj. Popovej se piknout tu devítku. Možná pořád porazí, zase pak mě piknu, že jo? Jde o druh voňavky, kterou používají muži po holení. Jak se takové voňavce běžně říká podle jednoho německého města? Oh. What the fuck? Tak to je simple. Amo. Pojď, fraj, pojď. Pokud voňavý třeba, já nevím. Já vím, no přemýšlím. Počkej. Kámo, už jem. Kámo, pojď. Pojď, fraj. No tak. Kurde vůně. Výborně, to se ti povedlo. Kolínská voda. Ano. Kolín. No. 21. Název této významné finanční instituce je napsán na každé naší papírové bankovce, protože do jejich pravomocí patří také vydávat peníze. Jak se jmenuje? Přesně tak. No jo, jo. Česká národní banka. Izdak. Kdo byl první člověk, který vstoupil na povrch měsíce? Napiš jméno amerického kosmonauta. To je těžký, ty vole. Že by... Dostala se ta informace do Ostravy? Dostala. Nostradamus Asimov. Nějaký Alois. To je vážně strašně jednoduchý teda.
Počkej, on fakt nezná jako Norberta Armonga. Je mi líto. Je to Neil chce Armstrong, odpovídat soupeř? Ale my to pole nechcem, nechcem. Aha, okej. Okay. Neil nevím, Armstrong. Nevím, nevím. Co to nás bude? 11. Pojď, 11. Některá místa hlediště jsou tak vzdálená, že diváci vidí na jeviště jenom stěží. Mohou si proto přímo v divadle půjčit speciální malý dalekohled, what? Jak mu říkáme. To má fakt takovýhle název, ano. Jo. Diva. Dobrý, jak řekl, to nevím, aspoň to je zajímavý. Chce odpovídat soupeř? Jo. Kapeš. Já jsem se překlik, prostě, sorry, jo. No. Přátelé, dohráváme AZ Quiz a jdeme s Flufem rekreovat prý závody z filmu. Nezdavím. Divadelní tak už se těším kukátko. Na ten Tokyo Drift. Když jsi to svát, tak jsem ti to řekl, vole. Odpovídávám. Fráji. Jeden chce odpovídat soupeř? Ne. Dlouhý, široký a bystrozraký. Do čeledi hvězdnicovitých patří vytrvalá luční rostlina s nápadným květem, který se nazývá úbor. Ve středu má žlutý terč, z něhož paprskovitě vybíhají bílé listy květu. Napiš aspoň rodové jméno rostliny. What the fuck? Mám to vědět? Jo, máš na to odpovědět. Taká konvalinka z takovýho, ty vůbec nevím. Kámo, mám třeba tušení, to je upřímně. No. Kopretina třeba? No, ale jaká? Stačí ti dát to druho, rodové. To strefil. Wow. Kopretina bílá. Jo, ona je bílá vlastně. Obo. Takže duchové ti nic nenaučilo. Ne. Kámo, prostě... Takže to je levá, pravá, teďko... Můžeme vidět v celé lány této krásně, často sytě červeně kvetoucí jednoleté kulturní rostliny. Jejím plodem je tobolka, která obsahuje drobná semínka modrošedé barvy. Kterou rostlinu popisuji? To je prostě fakt pain, no. Kámo. Ne. Ty vole, já a přírodopis do píči. Kámo. Můžeme vidět celé lány. Hele, OK, tak já hodím hint, jako ve chvíli, kdy to nabízíš cizincům, tak oni jsou vyděšený, jestli je to legální. Jo, jasně. Žujem, kámo. Jasně, máš pravdu. Let's go, kámo, původní Mariana. Max se tý. To úplně jako ne, ale... Tak pojď, tu 28. Je parkour okrasný park? Ne. No já teda koukám. Možná je to závodní no, dráha pro koně s překážkami. Výborně, vítěz je jasný. Děkuju pánové. Čete, prosím zatleskejte Tomášovi, že přišel. Čau. Díky, se stavil. Možná se třeba příště uvidíme, když budu z hůru. Jo, ale tak to jakoby bývá. Příště budeme tamhle instalovat úžasné blikátko. Je to vlastně pravda, ty vole. A nový. Já jdu brečet. Čus. Tome, měj se hezky. Já jdu ještě Petrovi dolů sežerat dort. No, super ty vole. Užij se, jo. Jo, jo. Máš všechno? Já jsem si přinesl jenom tohle a něco jsi mi chtěl dát, mám pocit. Tobě? No. Já jsem tobě chtěl něco dát, já. Počkej. No, jo, sluchátka jsem ti chtěl, ty jsi kámo strašně drahý člověk normálně, to je hrozný. Tak samozřejmě. Ale dražší už to nemám, jo? Tak se prosím ty užij. Děkuji zuřivě. Měj se krásně, krásně oslav narozeniny a vyspi se. Pozdravuj ženu. Čus. Čus. Mám ty no, tak otevři nelabuje teda to aspoň. Okay.